Dai, io sono Rasha da Dalshi, video Zero Neighbor Camo. Ya se a inizio mi avevo sentito ne natočil video starý tejto hry, ty vole. Ja som to úplne zabudel, ja som sa úplne prestal to zaujímať, úplne totálne sa to prestal točiť. Ja som reálne naposledy vydal video z Hello Neighbor pred 4 mesiacmi, kámo, pred 4 mesiacmi, kámo, pred 4 mesiacmi. A teraz sa rozpočíme znova, ja sa si úplne rád toho včera večer, keď som sa spavala, to spomenul. Takže si dneska zahrajeme Hello Neighbor. Ja vlastne už ani neviem, kde sme skončili. O to jedno, ideme hrát. A ideme hrát. Dobre. OK, toto a teda absolútne, že tuším, kde sem práve. Zajímavé. Juj. Si budu zase musieť zvyknúť na to ovládaní. No, už konečne. Poď ti trvalo, kámo. No to. To ti trvalo, kamaráde, nechcem ti zříkať, ale to ti teraz trvalo. Jo, to nám práve došiel, takto sa to, a takto sa hádže? OK. To nám práve došiel ten jeho syn pomoc. Či my sme jeho syn? Jestli sú zmatený, co je tady? Jo, tu je ten rebro, nie? Tu je rebrík. OK. Pum. Sme tady. A tu je ten akce 2. Toto je akce 2. Jo, dobré. Nice. Ja som absolútne zabudel, jak sa toto hraje, ale že totálne. Ježiš, Maria. Ty vole, ja tento akt 2 tak strašne ze srdca nenávidím. Toto je najhorší akt, ktorý tady môže byť, ty vole. A to mi nikto, a to mi každý uzná za pravdu. Totálne najhorší. Stupec. Kámo. Na záchod. Súsede, ty blbečku sprostý. On si rozbil okno práve, on si rozbil okno, kámo. On si rozbil okno práve. No, dobre. Môžeš ti prežiť, že akože mi to nevadilo. Co tam robíš? Čo robíš? Braučová hlava sa preukáš. Dej, co robí? On tu proste pobiehuje, ten vôbec. Nemiel by ti dali nahoru zostávať ty veci? Pam pam brvlo. Skáč. Bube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 b
tu je. Ej, restare io. Però? No! Ty si ale. Tak, hlavička. Otvor ty dvera. Ty si dáš toto. A ještě na něco urobíš. Taky, že půjdeš... Ty si už úplně debil. Ty si poraně debilný král. Čo spaneš? Asi si skončil. Oh yes! Jsme tady. Toto jsme teda pustili. OK. Vyskoč tam. Typek, co robí? Počúvaj mě. Co máme tady? Je tady skrýň a to nezačí nic dobrého teda. Tady je ten žralok. Jo, tu je žralok. OK. Tady jsme došli a tu je tady. Co? Je to ptupca, čujem pod sebou. Tu je oheň. OK. Šuplíko samozřejmě vždycky nic není, typujem. No jasné. Tu je platně, to jsou knížky a tu nic, tu se tu nemůžem. Jo, tam je nevím absolutně co. A nemůže tam jít. OK, dobré. Takže, tady teda nic. Toto potřebuje povolit. Toto. Co ty mám robit? Já s tím to nic! S tím to vlastně nemám nic robit. To se mi vystřelí, když tady toto všechno opustím. Toto natlakujem. Tady to vidíš, ten tlak. Ještě jednu páčku potřebujeme povolit. A ta voda vystřelí otát. Ono vlastně... Ježiši Kriste, pane bože. Bravčová hlava, ty vole.
Vrabčová hlava, necháš po mě nevtipné pidlo. To je pačka, ale to je zámek. Takže to nic. OK. Potřebujeme najít ještě jednu poslednou páčku. Ta nic. Ty vole, ty jsi sprostý. Ona bude tušit v kuchyni, he? Ty jsi mě jak se viděl? Tu. Jo, tu, ověs. Svičí to. Taky pro fixem, ty vole. Už to vyhlaň cíl. Tu, presi, to je ono. Da. Hebe to! Mám to ale. OK. Ale včul, já potřebuji vědět, kam já to mám dát. Já to tuším, kam to mám dát. O neighbor akce 2. Jinak ocente dokonalý green screen. Ocente dokonalý green screen. A zakrútí. OK, včul presne vím, co mám robiť. No. Prosím. To jsem nechcel. Ok. Jo, už člověk se tam topí. Halo? Jo, aha, to není jedna. Já tam mám více věcí vypustit. Zebereš to? Až včera jsem to vypustil. Nemůže, tu máme lopatu. Tu, kterou potřebovat teda nebudeme. OK. Tady. Wow, co je? To je rychlé šplhání. OK. Na to zapotřebujeme fialový klíč. Já vím, kde to bude. Ten klíč. Vykopeš to? Zabere si tady oné. Neviděl mě. O, to je otevřený, to je? Dobré. Takže najprv otevřeš toto. Zase něco ještě urobit. Toto značí prostě tu realitu. Tady se to dá uvolnit. Já dvěra to lid můžeš. Tak, OK. Hej, to je tak strašně komplikované. Opatrně. Uvolníš toto. Půjde sem. Dáš sem toto. Zakroutíš. Nice, dobré. Co se spí? Sem. Co tady? Tady potřebujeme iba toto svičnout sem. Paráda, co včím? A to prostě, vždycky na této strano, že tam týpek neví vyskočit nikdy. Her, co robí? To je tupec, úplný. Retardovaný. Ty máš 5 cm, alebo si totálně vymletý. Ty se narodil iba ze čtvrtku mozgem. Ty máš půlku mozga vyvinutého. To dáš sem. Svičí to aspoň. Ty jsi sprostý. Ty jsi tak debilný. No. Ach, bože! Mám. Zeber to. Paráda. Toto je, zeber. Tak. Dobre, co mám robiť včíl? Toto. Ja som si to absolútne nevšimel. Tak. Čiže opatrne. Ach, ty vole, jak sa mám včíl odstáť dostať preč? Jak sa mám... Povedz mi, jak sa včíl mám odstáť dostať preč? Ja takto. Utekaj! On sa utopí. Kam mám jít dále? Je to led? Ono se tam rovnou dá ledová voda, protože já jsem to nastavila, aby tam byl led. Aha. OK.
No to ten sem. Valba už tam vyskočí. No co je táto myslec dobrá? Aha. To je kluž, který se dostane ven, ne? Já to vyhrál. Takže to je úplně všecko, co potřebuješ k tomu. Já jsem to stal preč. To bylo tolko strašně kroků. Tolko moc, ty vole. To už nemůže být nic víc, iba ten klůček. Já to moc dobře vím, že tam nic víc nejde. Otevřeš to! Jo, ty pevč už ví. Jsem tam. Pretři si oči. Nech vidíš cestu vodu. Oh yes! Máme to! Je to hotové! Nice! Ty vole. Kámo, je to tam! Jo! Dějství tedy. Je to ono, kámo. Oh yes! Boom! Je to tady, okej. Okay. Konečně to možná vypad toto. No, takže asi tak, já velice doufám, že se mi celé toto nahrávalo. Tak velice doufám, že se mi toto celé nahrávalo. Pokud ne, tak vám prostě sem tam vole, já nevím, já. Mě šlach trefí asi. No prostě nevadí, jde o to, že jsme to dohráli, ke tak vám prostě sem prostě iba rekne, že jsem to celé dohrál. Dávám se, já to točím 40 minut, prosím pěkně, já to točím 40 posledných minut. Já nevím, jak toto zastříhám teda. Je to už jedno, já budu šťastný, pokud toto bude celé nahráté. Takže jo, ale to bylo vše, pokud se mi to líbilo, dejte like, odběr, budu se rád, uvidíme se, užijte se tím, čus.